Tak co teďka trápí pana ředitele kulturního domu tady v Kyjově? Nejvíc před Slováckým rokem. No tak mě netrápí nic. Já mám tady vynikající tým kolegů a myslím si, že Slovácký rok, pokud nám počasí bude přát, tak dopadne zdárně. Děláme všechno pro to, aby přijeli návštěvníci, aby tady byla velká návštěvnost, děláme všechno pro to, aby se měli na co návštěvníci podívat, děláme všechno pro to, aby také mohli dobře pokonzumovat dobré vínečko a tak dále, tady ty dobrůdky z našeho kraje. No a já si myslím, že z naší strany je to všechno v pořádku. Samozřejmě může se stát nějaká věc, která nás překvapí za chodu, ale to už tak bývá a tomu prostě budeme zdárně čelit. Tak děkuji ředitelovi Laďovi Pavlošovi. Děkuji.